větší hustá krásná zahrada. Aj la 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 la. V ní růžiček je sličná záplava. Aj la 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 la. Jsou dívčí ústa malým košíček. Aj la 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 la. A v nich je tolik, tolik hubiček. Aj la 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 la. Není již to, věřte, nesnadné. Aj la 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 la. Dát políbení dívce půvabné. Aj la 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 la. A kde je Helena? Kterou z vás krásky na mou duši. Nejspíš pomáhá Martinovi po nás větrat. To víš, než to dají po nás do pořádku, to trvá.